Ahoj, jmenuji se Aleš Douda. S Tatrou kolem světa jsem jel etapu Peru-Chile a Chile-Argentina. Já jsem Tatru kolem světa sledoval v podstatě úplně od začátku. Viděl jsem problémy, které byly s covidem, viděl jsem problémy, které vznikly vlastně i tím, že jeden z těch společníků z toho odešel. Mě cestování vždycky bavilo, hrozně mě to lákalo a říkal jsem si, ta expedice by mohla být velmi, velmi zajímavá. A trošku jsem se bál samozřejmě do Afriky, což teda je takový asi jakoby můj nějaký blok, ale ta Jižní Amerika jsem si říkal, že to bude super, skvělý a koupil jsem si hned dvě etapy radši. No. Já jsem nevěděl úplně, do čeho jdu. Co se tam bude dít, jak to bude, jaký budou lidi a musím říct, že mě to nadchlo, dost mě to jakoby překvapilo, jak to bylo skvělý. Ne úplně vždycky to bylo lehký, ale na druhou stranu to bylo jako velmi, velmi intenzivní. Já podnikám, mám relativně svůj čas si můžu plánovat a řešit, kdežto moji známí, moji kamarádi, rodina ten čas prostě musí nějakým způsobem dávkovat. Já jsem ty etapy chtěl jet obě a chtěl jsem umožnit svým blízkým to zažít se mnou. Takže dal jsem každému jednu etapu a ať si každý jakoby užije kousek se mnou. A s kým si teda jel? A jel jsem jednu etapu, jsem jel s přítelkyní, s Martinou a jednu etapu jsem jel se synem. Každopádně, pokud se rozhodnete jet s Tatrou, doporučuji asi, pokud nejste čistě samotář, vzít si někoho sebou, koho znáte, víte, jak reaguje v nějakých stresovějších situacích, protože pak vytvoříte vlastně takovou jakoby svoji bublinu. Tím, že jsem tam byl s lidma, který znám, který ví, jak reagujou, tak pro mě to bylo samozřejmě mnohem lehčí a příjemnější, protože když by byla ta situace krizová, byla jakoby špatná, tak vy se máte o koho opřít, protože víte, že tam máte někoho, kdo je vám blízký. Já když o té expedici mluvím, tak vždycky všem říkám, pokud byste to chtěli absolvovat, musíte si uvědomit, že jsou tam věci, které v cestovce nezažijete, které jsou jiný, o kterých musíte přemýšlet. A jsou to takový většinou tři body, kdy jedete s lidma, který neznáte, nevíte, co se bude dít, jak kdo reaguje, v jaký situaci, na to se musíte připravit. Potom se musíte připravit na to, že ta hygiena a vlastně tyhle ty věci jsou trošku odlišní, to znamená hodně je to o přírodě. No a v podstatě třetí bod je, že ta Tatra jede 80 maximálně a to jede na dálnici. To znamená, že jestliže máte za etapu 4000 km, tak se připravte na to, že prostě v té Tatře budete 5-6 hodin sedět. A tohle pokud si vyhodnotíte, že je pro vás fajn, tak to absolvujte, protože to je úžasné. Mně cestování přináší rozhled. To je asi to nejvíc. No, stravování na expedici je zajímavý, každopádně tím, že jsem z toho byl dost překvapený, v Tatře je spousta věcí, které jsou z různých zemí. Což je úplně neskutečný, protože tam najdete koření z Turecka, koření z Afriky a když to dáte s lokálníma potravinama a správně to smícháte, tak vznikají neskutečný kulinářský zázraky. Takže stravování v Tatře pro mě bylo nezapomenutelné. Musím teda říct, že výborný. Myslím si, že Tatra má spoustu věcí vychytaných. Ve smyslu toho pohodlí, když jsou ty přejezdy fakt dlouhý. Ať je tam místo jakoby v těch sedačkách, ať se tam prostě může nabíjet ten telefon, ať výhled. Takže tohle všechno jakoby je velmi, velmi pozitivní a to je kávovar. Ten mě hrozně jako, ten mě tam úplně natchnul, protože já kafe mám rád. V rámci toho, co se vlastně jezdí, co všechno musí obsáhnout, tak v podstatě já si myslím, že jí nic moc nechybí, tý Tatře. Že tam není něco, co by extra jakoby chybělo. Když bych řekl nějaký zážitek, asi vodopád v Argentině, který jsme viděli, když jsme přijeli, tak v podstatě při západu slunce, pak jsme tam spali, měli jsme spoustu času na to, potom při východu slunce a když se měnily ty barvy, asi jako z tohohle asi nejvíc jakoby to úplně vystřelí. No a potom jídlo. Díky Tatře jsem si uvědomil, že vlastně čím krizovější situace, tím víc ty lidi drží při sobě a dokážou neskutečně spolupracovat. Protože v tom Peru to bylo opravdu těžké. A nakonec vlastně zjistíte, že
90% lidma se dohodnete a nakonec to funguje tak, jak má. To je asi jakoby nejvíc, co mě v tom jakoby ta Tatra jakoby ukázala, že ty lidi opravdu dokážou, i když jsou z různého prostředí, neznají se, že nakonec dokážou jakoby spolupracovat a dát to vlastně jakoby dohromady. Já nebych měl říct něco k Markovi, tak asi celý to stojí na tom, že já jsem byl měsíc a půl zhruba pryč, jel jsem dvě etapy, každý jakoby takovej si říká, já se těším domů, všechno, ale ono to ta Tatra pokračovala potom jakoby dál v té Argentině. A pokud bych řídil Marek, tak já bych byl na 99% rozhodnutý, že tam zůstanu. To je asi všechno, co k tomu můžu říct, protože když jsem se dozvěděl, že tam jiný řidič, tak mě to přestalo jako absolutně jakoby zajímat. Já bych tuhle expedici všem doporučil hlavně z toho, že poznají sami sebe. Lidi, kteří tohleto standardně neabsolujou, nejezdí pod stan, nejezdí s batohem po horách, tak tohle jim obrovsky otevře oči a řeknou si, i takhle se dá cestovat. Není to o tom, že mě naloží cestovka, odveze mě na vyhlídku, zase mě naloží a když se něco stane, přijede jiný autobus, přijede jiný průvodce, nebo to najednou jakoby zjistí, já to auto musím opravit. Já musím uvařit, já musím rozložit stán, já vlastně musím něco pro to udělat, aby to pokračovalo, abych si vůbec jakoby dál tu cestu užil. Jo, musíme přemýšlet i s tím Markem, jako kudy pojedem, kam pojedem, co vynecháme, co neuděláme. A tohle je prostě jako asi nejvíc. Není to o tom jako zaplatit si a jet a slepě poslouchat někoho, tady pojedete a v 8 hodin budete tady, v 9 tady a v 11 tamhle. A musím říct, že jsem se tam cítil jako v podstatě jako v přirozeném prostředí. Já tohle to mám rád, já jsem tam byl spokojený. Já jsem věděl, co se ode mě očekává, naopak všichni měli nějaký rozdělený úkol, takže já jsem byl členem expedice. V uvozovkách jsem mohl rozhodnout, kam pojedem nebo nepojedem, když se s těma lidma dohodnem, takže já určitě to takhle beru. Já určitě se to ještě pojedu. Cestujte, dívejte se, protože vám to opravdu v životě hodně pomůže.